budou taky videa. Teďka hrajeme Mineplex, takže možná slyšíte. No a my si jdeme vytvořit svět. Můžeme podle mého kanálu. No, já to chci takhle. Jo, rozloží hru. Co hraješ? To je takový stavění. No a jako o co tam jde? Aligátor, jo. No a co se tam dělá, mě zajímá. Stavíš. Aha, super. Vypnout. Alligator. Tak a můžeme jít hrát. Jdeme hrát, já nevím, jestli budu mít tvořivou hru. Co tam děláš? Co tam děláš? Aligátora. A co se tam dělá? Stavíš. Cokoliv? Ne, musíš stavět určenou věc. A co stavíš? Aligátora. Ježiš, to tak vůbec nevypadá. Ej, jo, jsme v prčici, protože nemáme strom. Jo, tady jsou stromy, super, doplavím do normálního světa. Nebo aspoň doufám, že normální svět. Uděláme Ale dobrý, že tady mám stromy a zároveň aligátora. Poušť. Jenom takhle. No, on dělá aligátor, kdybyste to viděli, byste mu dali dislike, protože ukaž, jak to vypadá. Já nehraju, já nenatáčím. Já vím, že ne. Na tečka. Dávejte mi dislike, dávejte mi odběry. Ne. Jo, a teďka momentálně natáčím World of Warcraft. Jako, Určitě. No jo. Jako ne teď momentálně, ale jako, že natáčím World of Warcraft. Jo, a nemáš to ani jedno video, co? Tohle chlapi, No mě se nepodařilo to stáhnout. nepočítáš. Ty tady máš buky a bíčko. A Maty jde tady se učit. Ne, mami, ty se nás Já se budu učit s ním? Ne, Maty se s tebou A proč? A proč mluvíš se tam nemusím? Děkuji, tato. My jsme se máme chtěli učit spolu. Jo. Já chci, abys to dělal v klidu sám. Já chci češtinu, aby dělal a matiku. Ale mně to přijde potom jako soutěživý, ne? Nechci. Hele, Maty, přestaň se s tím. Jo.